Vyprávěl si mi o vzniku vesmíru. O lidech, kteří se nebojí nasadit vlastní život, abychom měli ke komu vzlížet. Vyprávěl si mi o tom, že každých 7 vteřin se narodí jedno dítě a každých 13 vteřin někdo jiný zemře. Pozorovala jsem tě, když ses ráno oblékala. V každém gestu jsem viděla tvoji chuť vrhnout se do všeho po hlavě. Abys mě naučil, že není důležité rozhodnout se správně, ale nepochybovat o svých rozhodnutích. V záhybech tvojí košile jsem objevila svoje vlastní sebevědomí a začala se více smát. Jednou si řekl, že vesmír vznikl, abys mě mohl milovat. A já ti věřím.